Ahoj, tak tu máme Danču. Ahoj Dančo. Ahoj. My tě vítáme. A Danča přišla tady s kamarádkou, což se za chvilku pak dozvíte. A dozvěděli jsme se krásnou věc. Absolutně jsme nečekali, že ji dneska budeme dělat proměnu. Ale jelikož prostě nám řekla svůj příběh, že vlastně krásná holka, s který můžeme udělat ještě krásnější, je sama a tady to nosí 10 let stereotyp, teda mami, tati, tyhle to jste měli vzít lepší hrnec. A já musím říct, že máme na čem pracovat a vy se můžete těšit, protože Lenka, teď ti dám slovo. A proměna, já myslím, že bude úžasná a že se fakt máte na co těšit. Danča prokoukne. Těšte víc nebudeme prozrazovat, sledujte. Já jsem velmi rád, že Danča se nechala vlastně přemluvit té proměně, protože co se mi svěřila, tak nosí 10 let stejný střih a barvu. A za těch 10 let už to chtělo nějakou změnu, protože je to mladá holka. No a zvolil jsem jí styl contouring, to znamená melír, který je v konturách, ale není vidět, odkud je taženej, a color touch přeliv, tak abych jí vlastně sjednotil tu barvu a zároveň to působilo, když přijela vyšisovaná od moře, od toho hezkého sluníčka. No a tím pádem jsme ji zjemnili, zpříjemnili a voilà, najde si nového chlapa. Danča má umělé řasy, které jí samozřejmě jakoby zvýrazňují oči. Snažila jsem se udělat pastelovější barvy, jelikož má zeleno-hnědé oči, aby jí to k ní ledilo. A myslím si, že jí to moc sluší. Tak já máme tady finální proměnu Danči. Dani. Ta-ta-da-da! Ta-ta-da-da! Ne, je to fajn, protože si myslím, že Danču jsme změnili k lepšímu a z jednoho prostého důvodu. Už jenom proto, že jsme ji překvapili, že jsme ji vůbec dneska tu proměnu udělali. Jelikož vlastně přišla jako doprovod. A my jsme se rozhodli, že ji prostě proměníme, protože jsme to my, že jo. A hlavně jsme viděli, že, nebo jsme zjistili od Danči, že 10 let neměla žádnou proměnu. Já jsem se bál, že řekl, že neměla žádnýho chlapa. No, určitě ne. Jsem si říkal, jsem počítal, ty mě nejsi. Ne, a myslím si, že to nečekala, ale že jo, jsem moc ráda, no, na to, že to bylo spontánní rozhodnutí, tak... Ty máš ráda spontánní rozhodnutí, vej? Teď už jo. No vidíte, takže někdy je prostě spontánně dobrý si zajít tak jako někam jako doprovod a projít si vlastně celým tím tou proměnou, kterou jsme teď vytvořili. Nečekaně. A my jsme rádi, že se to líbí a doufám, že se to bude líbit i vám a že nás budete dál sledovat a podporovat. A myslím, že kamarádky, že holky jsou spokojený a že dneska můžou jít někam. Se někam projít. Jo, jo, do světa. Kde růže rozkvétá. Tak mi vám přeji krásný den a budu se těšit na další díl. Těšte se. Ahoj.